Jaké chyby děláme jako ženy ve vztazích nejčastěji, takže se nám už vzdaluje, namísto toho, aby nám byl blízko, aby nás miloval, aby nás chránil, aby o nás pečoval, tak, jak potom toužíme. Dokonce ve snaze o to, aby nás miloval, chránil nás a pečoval o nás, máme někdy takové chování, že ho dokonce od sebe odpuzujeme. Jak tuhle dynamiku změnit? Tak, aby tam skutečně byl pro nás a my jsme cítili jeho podporu, sílu a lásku. Možná si teď někdo povzdechne z žen, no jo, ale kde takovýho chlapa najít, to snad ani není možný. Ale já ti řeknu, že většina zdravých mužů touží po tom, aby jejich partnerka byla šťastná, aby se radovala. A dokonce muže velmi těší, když ženu může chránit, když o ní může pečovat, když ji má jako svou princeznu nebo jako svou královnu. Za předpokladu, že se vedle ní cítí jako král nebo jako její rytíř. A toto je velmi důležité. Protože mnoho žen nenechá svému partnerovi pocítit, že je její ochránce a rytíř. Mnoho mužů zažívá svou partnerku jako ženu, která si stěžuje, která mu vyčítá, a on ze svého subjektivního pohledu má často pocit, nic jí není dost dobrý, nikdy neudělám nic dobře. I když udělám 50 věcí, tak ona si všimne 51., na kterou mě upozorní. A má tak pocit, že selhává, protože svou ženu místo šťastnou vidí frustrovanou, místo uvolněnou vidí v napětí. A velká část mužů to bere jako své osobní selhání. A když to trvá nějakou delší dobu, tak většinou pak rezignuje a vytvoří si takový obranný štít, za který se partnerka snaží k němu proniknout, ale on o to víc ten štít dává do popředí. A jsme v začarovaném cyklu odcizení se ve vztahu, kdy se žena cítí být víc a víc sama, víc a víc ignorovaná, má víc a víc pocit, že je na všechno sama a že si ji muž nevšímá a že o ní nemá zájem. A on se zase chrání před těmi jejími útoky, protože ona vlivem toho, jaký to bolí, tak stvrdne, zatne se a útočí na muže víc a víc. A on staví víc a víc štítů před sebe. Dokonce, i když ti třeba nepřijde, že to děláš, je dost pravděpodobné, že se tvůj muž tímto způsobem cítí. Jako žena máš třeba pocit, že ho jenom informuješ o něčem, co je potřeba zlepšit nebo co je potřeba příště udělat jinak. Ale on to vnímá zpravidla jako útok na sebe. A že on není dost dobrý. A je to v rozporu s jeho přirozenou touhou, protože on chce být dobrý. A když se mu to nevede, tak se uzavře. A tím pádem i my ženy na tom máme podíl, když kritizujeme, když vyčítáme, když upozorňujeme na to, co chybí. A nechválíme, neoceňujeme to, co se děje, často bereme jako samozřejmost a nedáváme muži zažít ten pocit vítězství, když pro nás něco mohl udělat. K tomu se pak často přidává i to, že začneme být sexuálně uzavřené a chladné. Pochopitelně, jako žena víš, že když se cítíš ve vztahu přehlížená, nepodporovaná, nevyslyšená, tak ani tvoje sexualita není na tom příliš dobře. Ale pro muže sexualita je zpravidla láska. A když jsme jako ženy sexuálně rezervované, sexuálně uzavřené, chladné a odmítavé, je to ještě takový další krok, kdy on se začíná být odpojený ze vztahu a nevnímaný a neoceňovaný a nevyživený naší ženskou energií. Protože sexualita je způsob, jak se napojit na energii,
A muž v první řadě chce cítit energii ženy. To je pro něj výživa. A ta energie jde ruku v ruce s jejím uvolněním a s její září. Takže tady vidíš, že se často ocitáme v začarovaném cyklu, kdy je žena stažená, uzavřená, zatrpklá. A muž distancovaný má před sebou štít a chrání se, aby ta její energie hořkosti do něj tolik nepronikala. A cyklíme se v tom, přičemž oba touží po lásce, uznání a propojení. A tady se hodně žen ozývá a říká, no jo, ale jak já mám být uvolněná, když mám tolik povinností, tolik věcí na sobě, on se vzdaluje, s ničím mi nepomáhá a tak dále. Ale já ti na to řeknu, že pokud někdo má vystoupit z toho začarovaného kruhu, tak si to ty, protože právě teď mě posloucháš a můžeš se inspirovat, jaké kroky udělat, aby se situace začala měnit. A nebudeš v pasti toho, že čekáš, až něco udělá on. Protože můžeš rovnou začít sama. A co je tím klíčem? Když to řeknu pár slovy, je to o tom, že jako žena začneš rozvíjet radost, potěšení a lásku ve svém těle. Radost, potěšení a lásku jako prožitek ve svém těle. A nečekáš, až na to budeš mít nějaké skvělé podmínky. S těmi podmínkami, které máš, rovnou začneš. Pokud tě teď napadá nějaký obrovský seznam povinností, proč to zrovna nejde, tak ti řeknu, že jsi jedna z mnoha a mnoha a mnoha žen, které to mají podobně. Ale zrovna tak je mnoho a mnoho a mnoho žen, které už přišly na to, jak to dělat jinak. Bohužel, mnoho žen pečuje o všechno a o všechny, ale ne o sebe. Staráme se o děti, staráme se o domácnost, staráme se o manžela, staráme se o pracovní projekty, staráme se o spoustu věcí. Ale málo která žena si sedne, aby si uvědomila, ale jak já se postarám o sebe? Tak jako to máme v letadle. Masku nejprve sobě, potom dítěti. Protože když nepomůžu sobě, tak ani o dítě se nikdo nepostará. A přesně tak to je. Na prvním místě potřebuješ opečovat sebe. Někdy doslova zachránit sebe. A pak, když ty jsi v pohodě, tak z toho místa vnitřní pohody teprve dáváš a pečuješ a věnuješ se tomu okolnímu světu. A spousta žen tady řekne, no jo, ale já na to nemám čas. A já ti odpovím, není to ani tak o čase, jako o přístupu. A je to něco, co bohužel mnoho generací žen v sobě vybudované nemá, protože jsme to neměli od koho odkoukat. Neuměla to máma, neuměla to babička, neumí to řada žen, které nás obklopují. A tak vlastně ani nevíme, co to je a jak se to dělá. A znovu ti zopakuju, že na prvním místě není čas. Ty nepotřebuješ mít spoustu volného času, abys to, o čem mluvím, mohla začít dělat. Ale je to o změně úhlu pohledu. Je to o jemné pozornosti, kterou začneme mít namířenou k sobě. Je to opravdu otázka pohledu a pozornosti a přístupu, spíš než, že by si měla vyčlenit nějaký čas navíc. Zajímá tě to? Říkáš si, že chceš vystoupit z toho začarovaného kruhu? Už nechceš být tou, která pečuje o všechno a o všechny, že na sebe samotnou nemá kapacitu. A třeba ještě v tichu, v duchu doufáš, že tě nějakým způsobem z toho zachrání tvůj muž. A místo toho, aby si ho přizvala, na něj nechtěně tlačíš, vyčítáš a on se víc a víc vzdaluje. A ty se cítíš ještě víc a víc sama napjatá a nespokojená. Potom jsi v začarovaném kruhu a potřebuješ jako žena
pochopit a prožít, že ty a jen ty jsi zodpovědná za to, jak se ve svém životě cítíš. Chtěla bys to změnit? Vystoupit z té role uhondané ženy a vstoupit do pozice královny. Opustit roli té, která na svého případného muže tlačí a on se víc a víc vzdaluje, a stát se ženou, která muže magneticky přitahuje, protože její energie je tak krásná a vyživující, že on zkrátka chce být součástí a věnuje jí spoustu své pozornosti. Chceš toto změnit ve svém současném vztahu anebo tohle vytvořit pro vztah budoucí? Pak tě zvu do třídenní výzvy, kde se podíváme zcela prakticky na to, co můžeš udělat. Kde se zorientuješ a lépe pochopíš, kde jsi a kam chceš směřovat. A podíváme se i na to, co tě drží zpátky a proč už nežiješ tak, jak by si přála. Abychom i tyto části začaly rozplétat a transformovat. Připravila jsem pro tebe a další ženy nádhernou třídenní výzvu, kde tebe a vás budu osobně na dálku provázet. A já už se na to velmi, velmi těším. Připrav se na transformační nášup několika společných večerů. Případně si můžeš ten záznam pustit i v jiném čase, který tobě bude vyhovovat. Ale pojď se zapojit. Výzva je zcela zdarma. A zvu tě, abys do ní vstoupila ty a současně i pozvala své kamarádky, maminku, sestru, kohokoliv dalšího, kdo z toho bude mít užitek. Protože já si moc přeju, abychom žili ve společnosti, kde jsme jako ženy zářivé, uvolněné, spokojené a vyživené a máme po boku muže, kteří stojí ve své síle a jsou hrdí na to, že o nás můžou pečovat a chránit nás. A máme kolem sebe i spokojené děti, které jsou vyživené z prostředí domova, kde je radost, uvolnění a láska. Přihlaš se ještě dnes a pozvi i svoje kamarádky. A já se na tebe moc, moc těším.